Já tady hraju postavu, která se jmenuje Horst Gerke a je to německý Čech nebo taky český Němec. Je to člověk, který plyně bez přízvuku mluví jak česky, tak i německy. Takže takzvaný bilingní člověk. A sám v sobě se asi cítí být více Němcem, protože potom se přidá k jednotkám SS, jde do války, tam se stane majorem a celou dobu věří, tak jako jistě mnoho jiných vojáků, že bojuje za tu správnou stranu a správnou věc. My víme, jak to dopadlo, takže my už víme, že je na té záporné straně dějin. Ovšem Horst si myslí, že je čistě kladný hrdina. Mě bavilo hrát tu postavu, protože to je pro mě vždycky zajímavý hrát někoho, kdo je takový kontroverzní nebo třeba i negativní. A je to velký výpravný film, takže jako být součástí něčeho takového dneska u nás je vlastně výjimečný, protože velký výpravný film je většinou drahý a je štěstí být toho, být při tom, protože se to poštěstí jednou za čas, taková produkce u nás. A mě to velice bavilo. No a hlavně taky jsme se podívali na krásný místa, skutečně Malebný, Český ráj, Adržbach. Lezli jsme po skalách, já poprvé v životě jsem vylezl na nějakou skálu v rámci příprav na to natáčení, protože ten Horst je mimo jiné taky horolezec. Takže s tím bylo spojeno mnoho zážitků, který mě baví. Já doufám, že až to potom bude celý, ten film, ten příběh se vyprávět a vy se na ně budete dívat, takže to bude působit tak, že jsou to živí lidi. Protože já si myslím, že nikdo není jenom zlej, jenom hodný. A dobrý film je právě pro mě takovej, nebo i dobrá postava filmu, že je uvěřitelná a můžu s ní nějak soucítit. I když je to záporná postava, tak to posoudíte asi až vy, až se na to budete dívat. A já doufám a věřím, že se nám to povede, že ten příběh bude poutavý, zábavný, zajímavý, napínavý. No tak, uvidíte sami.